No, já jsem byla hotová, já jsem nevěděla, co mám dělat, já jsem myslela, že to je prostě fake, že si ze mě dělá někdo v srandu. Fakt, já jsem byla úplně mega překvapená. Nemám, já jsem si chtěla nastudovat předpisy, jestli mě bude zkoušet z nějakých návěstí, nebo to doufám, že ne, no, tak já to nechám volný průběh, prostě jako show ve vlaku, tak to bude tady show. Jestli se mnou pojede vlakem. Jsem zhrála na panáka.